oční kontakt nás těší. Vítáme vás u další deskofobie. Užijte si ji, pohodlně se usaďte, začínáme právě teď. Vážení přátelé, horký letní den nám olizuje tváře a my jsme zpátky v naší bažině, kde si tradičně povídáme o hrách, které jsme hráli v uplynulých 14 dnech. A já jsem hodně zvědavý, jestli můj kolega Jiní tentokrát hrál i něco jiného než Descent. Tak, povídej. Jo, já jsem konečně něco jiného než Descent. A ty jsi hrál taky? Jo. Ano, aby bylo jasno, dojmy s pojmy. Jsem hrál taky, ale mi se konečně poštěstilo dostat na stůl, znova poštěstilo Battlestar Galactiku, ale s rozšířením Exodus. To byla taková... To je to poslední takový to velký, že jo? Tam máš ty Cylony, ještě, jo, on ještě nějaký Daybreak, nebo něco takový. Já jsem vlastně tolik neorientu, já jsem hrál jenom víceméně ten základ. Já jsem právě předtím ještě Pegasus a tam mě trošku jako zklamal, nebo ne zklamal, ale že tam nebylo něco, co by mě ale jako nadchlo. Aha. Ale Exodus, v tom, co jsem si baštil. Tam totiž přichází herní deska pro Cylony a přesně se to odehrává, jak tomu, máš prostě pocit jak z toho seriálu. Ty máš herní desku těch Cylonů, tam se množej a už čekají na to, aby mohli vlítnout k tobě. Mm-hmm. A protože oni mají jako počítadlo kratší než ty, tak oni se vždycky objeví před tím tvým skokem. Takže jsi ve stresu, najednou víš, že se to něco děje, že musíš rychle utíct, stahovat ty civilní lodi, aby se o ně nepřišel. Jo. Je to fakt jako vyloženě nabušený. No a Battlestar Galactica to je hra, kde máš tajné identity, že můžeš být Cylon a nemusíš. A byl jsi? Padlo to na tebe? Ne, nepadlo. Já vždycky chci, aby to padlo. Já to mám taky rád. No. Ale bohužel, i když jako podařilo se nám vyhrát, ale nebyl jsem Cylon. Že mám zase takovou tu blbou vlastnost, jakože já prakticky nikdy nejsem Cylon, že mi to nevíde. A všichni si to myslí, že vždycky hrajeme a vždycky začneme hrát. Až ty neřekneš nic a Petr je Cylon. Jdem všichni proti němu. Proč? Tváří se tak. Jak se tváří Cylon? Takhle. Já mám zase pravidlo, že když někoho uvrhneš do vězení, a on začne říkat, hele lidi, ale neblměte, já nejsem Cylon, proč bych měl být Cylon, teď já jsem pomáhal tady a tady a tady. A říkám, hele ve vězení je každej hodnej. Jo, a už jako ztrácí tu sílu a pak se odhalí, že je Cylon. A tam je výborný, že vlastně tahle ta hra, jak strašně moc podporuje tu komunikaci mezi těma hráči. A to je nejvíc komunikativní hra, co znám, jako v tomhle tom ranku. A přitom je to klasická deskovka, kde opravdu máte herní desku, máte komponenty, máte svoji figurku, prostě všechno tam tohle to funguje. Ale prostě to se tak neskutečně žvaní a strašně prostě se vžíváš do těch rolí. To je úžasný, co se mi podařilo s tou hrou. Takový napůl RPGčko. No, až skoro jo. Já si dokonce myslím, že to je jedna z nejpovedenějších her v tomhletom ražení. Je prostě opravdu, když jdeš na herní akci, tak ji vždycky vidím na stole, vždycky ty lidi se smějou, baví se. A neviděl jsem, jakoby některé hry prostě zanikají, ale tahle furt zůstává na tom místu. Jo, jako musím se přiznat, že Battlestar Galactica je i pro mě jako věc, kterou mám jako hodně rád. Rád si to zahraju, to je super záležitost. V dobrý bandě lidí jedna z nejlepších věcí, co je. Jo, ale já mám třeba pravidlo, že zásadně v 5 hráčích. Mm-hmm. Jo, oni totiž s tím rozšířením třeba můžeš hrát 6 a až třeba víc, myslím, že jsem viděl i 7, nechtěl jako kecat. A to už mě přijde jako zabíjení té hry. Aha. Ale v 5 hráčích to je pecka. Protože ty se vyhneš vlastně vyrovnávacímu mechanismu. Když máš 4, tak tam přichází ten pomocník, nevím, jak se teďka říká. A když máš, myslím, že těch 6, tak taky. A ono to mění tu hru a není to ono. Těch 5 jsou... Tohle normálně nesnáším, to je možná silný slovo. A nemám rád, když máš prostě hru a na té krabici máš napsáno, že je to od 2 do 6 hráčů a ta hra se dá hrát jenom v x hráčích, jenom prostě v jednom čísle. Jako hra o trůny, jo. To je prostě, tak jo, můžeš to hrát prostě, já nevím, ve 3 nebo ve 4, jako ta hra se nedá hrát takhle, tam musíš mít plný kotel lidí a pak se to jako dá hrát, ale jako dá hrát, já hru o trůny nemám rád, jako jo. Jako, ale ty jsi teďka hrál, ne? No, to je, já mám vždycky takový nějaký zvláštní chvilky sebemrskačství, kdy prostě si hraju třeba Taškalár, jo, hru o trůny, jo, to jsou věci, které mě osobně nebaví,
a obecně jsou jako uznávaný, obecně lidi baví. A tak to je spíš takový, to jakoby všichni to milujou, co na tom vidějí, tak si to pojďme zahrát, ať na to taky přijdem. Ale třeba mě Hra o trůny osobně nevadí vůbec, takže jakoby tohle je jenom takový jakoby tvůj osobní. Nevadí. Za prvý, je omezený počet hráčů. To jsem tě chtěl v tom smyslu, jakože... To je jediný jako blbý, ne? Máš prostě jednu, dá se to hrát jenom v určitý skupině hráčů, jinak ne. Jo? Jako, to, ale tak víš co, to máš ten jako Heroic Stand. To je taky jenom v 6 hráčích a jinak to nehraješ. Ale proto si najdeš tu chviličku v tom životě a řekneš si, tak teď bych si to ale chtěl tak, zahrát. Ale tak ať to na tu krabici kudně napíšou. Napíšou, tohle je hra pro 6 a nemám s tím problém. Až mi píšou, že je to hra pro 3 a 6, tak s tím mám problém. Jo? Ale to není jenom tohle, samozřejmě tohle by byla úplně drobnost. Jo? To je ve své podstatě jenom taková jo, malichernost, ale tam je mnohem, mnohem víc věcí. Mně třeba úplně strašně vadí kingmaking. Prostě ty si sedneš ke hře o trůny s někým, kdo to neumí hrát a on ti tu hru vlastně krekne. Protože on má, že ho všichni vědějí, hraješ-li tady za tohodle, musíš zaútočit na tohle a udržovat v rovnováze jich. A on ten hráč to neudělá, protože tu hru nezná a najednou prostě si řekne, tak já půjdu tady. Jo, což je v rámci pravidel hry zcela v pořádku, on nemusí napadnout toho jiného hráče, může jít někam jinam, ale tím pádem tam nechá prostor, jo, a vyhraje někdo jiný vlastně úplně zadarmo, úplně tak jako já, ale já tady mám hrady, tak já obsadím, bum, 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 a jsem vítěz. A ty, ah, what the fuck, jako prostě nevyhrál, protože byl dobrý, vyhrál, protože tamhle ten Tatar mu to neobsadil, jo. A to taky nemám rád, jo, prostě je to takový, tenhle ten kingmaking tam strašně zejti a neuvěřitelně mě štvou. Může se deskofobii mluvit prostě? Ne. Částečně. Vypípáme to. Můžeš to říct. Hrozně mě lulánkujou karetní tam souboje. Jo, prostě karetní souboj. To vím, no. Já se to třeba jako zase myslím, že ty karetní souboje jsou tak trošku jakoby o tom, jak se ty hráči dohodnou. Protože třeba i v pravidlech máš napsaný dvě varianty, buď to, že prostě karty jsou jakoby dostupný pro všechny, že jo, že prostě můžeš sledovat karty svých protihráčů, anebo se hráči můžou domluvit, že prostě karty jsou, dejme tomu, skrytý, jo, že prostě mezi sebou prostě neukazujou si je. A to si myslím, že jakoby je ta správná jakoby varianta té hry, hrát to právě takhle, jako jo, je určitě fajn, že můžeš využít tu možnost a někdy to může být strategicky náročnější, ale na druhou stranu ta hra je strašně zabržděná. Když jakoby se díváš těm protihráčům. A hlavně jako, kde je zábava, jo? Ty prostě někam vznikne ti souboj ve hře o trůny, jo? Někam vtrhneš do nějakého hradu, teď jdeme dobývat, jo, znásilňovat, jo, teď tam vlítneš a prostě soupeř ti řekne, aha, dobře, tak mi ukáž karty. Teď je veme z ruky a tu tu bych mu dále páka, jo. Začne 10 minut počítat, prostě. A teď prostě, tadyhle, takže já musím ještě o jednou navíc a tohle a tohle. Teď půl hodiny počítá, pak ti ty karty takhle dá do ruky, že nemůžeš vyhrát. A ty, bez zábava! Dobře, ale tak to máš to jedno pravidlo, ty můžeš obejít. No, dobře, no, jako ale... můžeš, nemusíš, ale je to pravidlo, já nemám rád obcházení, jo, prostě to je to regulární způsob hry, jako si v podstatě, ale vadí mě tam i ty další věci, prostě Hra o trůny není my cup of tea, můj cup of tea je něco úplně určitě jinýho. Dobře, a třeba Castland? Jo, třeba. Když to je od Steve Jacksona? No, i když to je teda jako, ale hodně něco no, hodně jiný cup of tea. Já jsem chtěl jako, určitě odejít z toho tvýho. Ale tak hrady jsou tam taky, ne? Jo, hrady jsou tam taky, to je pravda, no. To jsme hráli s Kačenkou, tohleto, Castellana. To je vtipný. To vlastně máš karty, který máš k dispozici, máš dva balíčky, máš zdi a věže, ale jakoby prolínají se tam ty dílky v těch, na těch kartách a vždycky si dobereš na ruku určitý počet karet, myslím, že máš 3 nebo 4 na začátku, ale vždycky si dobíráš vlastně jenom jednu po tom svým tahu, takže vlastně můžeš se vyházet ze všech karet, pak tam sušit jednu, anebo si je můžeš šetřit, to je na tobě. A podle toho, co máš na kartách, tak stavíš vlastně ten svůj hrát. Můžeš třeba použít v souvislosti s kartama dvě dlouhé věže, teda dvě dlouhé zdi a dvě věžičky a prostě napojíš si ten na ten hrad a snažíš se získávat co nejvíc svých území. Znáš Carcassonne? Carcassonne, to jsem to chtěl teďka říct, jak Carcassonne. Je to, tohle je Carcassonne pro Emery Trashový hráče. Jo. No, protože ano, ona je to prostě, snaží se jenom vytvářet spojená, obestavěná území. That's all. Čím je to větší, tím máš víc vítězných bodů. That's čím je tam all. Víc věží, tím máš víc vítězných bodů. Jo, to je prostě, jako na tom nic není. Ta hra je extrémně jednoduchá. Ale je to, ale máš spoustu plastových věžiček a zdíš to a ty to tam stavíš. A je to prostě fajn. Půl hodinky. No, chviličku. A je to vtipný, máš něco jako v ruce, je to takový hezky hmotný, to se mi na tom líbí. Já mám rád, když jsou věci hmotný. Hele, a můžeš to vzít na vodu. No to právě, no, jasný, to problém, akorát ty karty bych dal do obalu. 100% waterproof.
Kromě karet vlastně, no. Ty bych dal do obalu, ale protože jo, jinak... Protože na Valor Wars si asi nevezmu na vodu, viď. Tak mohl bys si namáčet žetonky, tam to jsou kameny, pravda. Tam budeš kevnu. Namáčené žetonky. Ne, ale si nedáš třeba do kávy ráno ke snídani. Ne. Samozřejmě Navajo Wars je klasická žetonkovka, to ty víš, to je od GMT, dělal to Joe Topl, jestli ho vyslovuju správně. A je to vlastně o navazích, o jejich vlastně dekádě, o tom, jak bojovali se Španělama, jak bojovali s Američanama. A je to opravdu, moc my jsme jí měli, že jo, oproti 1775, které recenzujeme v tomto díle, a my jsme nabízeli na Navajo Wars a ono to neklaplo, diváci vybrali 1775, ale bylo to strašně těsný, jakože opravdu jsem sledoval, jak to takhle a bylo strašně těsný, takže jsem se rozhodl, že nejen, že si teda můžeme popovídat o Navajo Wars u nás v Bažině, ale navíc jsem napsal i psanou recenzi, která vyšla na serveru www.deskovéhry.com. No, to je největší vlastně recenzovaný web u nás. Recenzentní. Přesně tak. Takže tam se diváci můžou dočíst nějaké moje plody o Navajo Wars, protože mi se ta hra líbila tak, že jsem se rozhodl, že to musím sdělit světu, tak jsem aspoň napsal psanou recenzi, protože když už to neprošlo. Ale je teda fakt, že by to bylo peklo jako o tom točit třeba takový, jak se to hraje. To bych si užila. Protože to je prostě jako íbr složitý. Hele, samozřejmě. A herní doba? Je to na večer, nebo to je na dva večery? Ale ono, tam jsou různý scénáře podle toho období, jo? Což znamená, můžeš si vzít třeba první období, což jsou Španělé. A pak samozřejmě, jako, tam se to dá i rozdělit dokonce na dvě části, takže ten první výukovej scénář je tak na dvě hodiny, když ho umíš. Jo? Když ho neumíš, tak se to ještě jako dál vleče. A pak samozřejmě si můžeš dát kampaň, že si projdeš celou tu historii Navahů, vemeš si prostě, že tam narodí Manuelito a podobně, a ty s ním bojuješ, jo? A ty šípy a všechno to tam je. A s ovcema můžeš dělat spoustu věcí a tak to je super záležitost. A tam potom už je to opravdu na x hodin, to máš si myslím odhadem 12-15 hodin třeba, to můžeš zrazu nehrát, to je tak strašně dlouhý ten ta kampaň, že to jsem neměl ještě odvahu. A neláká tě to? Láká, jako, ale ta hra prostě je tak velká a je relativně těžké ji jako rozhejbat na tom stole, tak to není úplně jako simply easy, takže nejsem si jistý, že se někdy v budoucnu k tomu jako dostanu k té velké kampani, ale určitě se dostanu, to myslím, že není zase tak nereálné, abych si zahrál aspoň nějaké jako ty menší scénáře zase, protože to je věc, která mě hrozně bavila. Jako. Akorát to má ten syndrom, ještě že furt takhle jako mluvím, syndrom takových těch solitérních, protože Navajo Wars je samozřejmě solitérní hra, primárně hraje ještě sám, a je tam takový ten syndrom jako naser si do vlastního místa, hnízda, teď už jsem byl hodně zprostej, ale ono to tak je, jo, že prostě hraješ. A teď si tu hru sám krekneš, jo. Že prostě, jako máš nějaký pravidlo, a ty na něj zapomeneš, jo. A prostě si ji sám prostě krekneš, místo toho, aby ti, že když hraješ někým, takže hele, tohle nemůžeš dělat, jo, tohle nejde, prostě musíš, jo, tam zahrát tohle, tak tě opraví ty lidi, jo. Tady seš jenom sám, takže si to sám sobě můžeš zkazit, což je pak strašně jako íber, jako nepříjemné. Ale poslední, co mě jako opravdu zajímala, je, jak ta umělá inteligence, že proti tobě něco musí hrát. Ty na něco reaguješ, měl si opravdu pocit, že to je vymakaný, že jsi říkal, ty, to je fakt super. No. A nebo si spíš jako říkal, no tak, tak takový jako tam nepůjdu, protože vím, že tam bude tohle. No to je právě ono, že mě strašně štvalo, když jsem hrál sám třeba Cuba Libre, že prostě mě ta hra hrála, jo, že hra hrála mě, ne já hru. To mě strašně štvalo. A tady prostě jsem i viděl rozhovor s Joem Teplem, který říkal, že vlastně chtěl tu hru udělat tak, aby tohle to odboural, že vlastně chce, abys ty furt měl kontrolu, abys ty dělal svoje rozhodnutí a ne, že budeš hrát za tu hru, že to prostě nechtěl. A povedlo se mu to podle mě výborně. Hmm. Jakože ta hra reaguje i historicky, že tam máš vlastně ty různé události, teď se tam mění, nikdy nemáš 100% jistotu, co ta hra udělá, protože prostě tam není nějaký dementní pavouk, po kterým bys prostě lez někam a na konci bylo udělej tohle. Jo, že fakt se mění ty záměry těch soupeřů, prostě jednou ti hrozí, že na tebe budou najíždět, pak ti hrozí, že tam budeš šířit křesťanství, pak prostě se ti tam začnou potulovat cizinci po té zemi, musíš to řešit, přijde neúroda, prostě sknětí kukuřice, jo, prostě těch situací ta hra navozuje bambilion a různě se kombinují a různě se mění a tohle je super, a je to jenom o tom, že přetáhneš nějaký žetonky na nějakým treku, jo, a podobně, takže to je strašně jednoduchý a přitom to perfektně funguje. A to je to, co se mi na tom nejvíc líbí. Když hraješ prostě váleční hry nebo takovéhle to, takže nevyprávíš o tom, jak hraješ s figurkama, ale vyprávíš příběh. Jo? Sněla ti úroda, teď tam přišli cizinci, no, jsem byl keklej, že jo, tak jsem na ně naběh. A to je to, co já ocenil, takže já se opravdu těším. A že si tohle to zkusím zahrát. No.
Jo, jo, když budeš hodně, tak já ti to pak půjčím. Budu. Dobrý přátelé, já vám děkuji za tento příjemný pohovor a my se posuneme dále. Máme tady tu recenzi, kterou jsme vám slibovali, což bylo to 1775. Je to datum? Je. Perfektní, tak jdeme na to. Rebellion je hra pro 2 až 4 hráče od firmy Academy Games. Herní doba je cca 60 minut. Figurují tu britské jednotky podporované loyalisty a americká kontinentální armáda, za kterou stáli patrioti. Setkat se tu můžeme i s jednotkami Němců a Francouzů a také s jednotkami původních obyvatel tohoto kontinentu Indiány. Každé ze 4 hlavních frakcí ve hře patří i balíček karet příslušné barvy. Tyto karty bychom mohli rozdělit na karty pohybu, na kterých nalezneme informaci o tom, kolika armádami a o kolik území se můžeme pohnout, a potom na karty událostí, které například přidávají další posily do hry anebo upravují podmínky pohybu a souboje. Hra se odehrává na velkém hracím plánu, který je rozdělen na 16 jednotlivých kolonií. Ty jsou dále rozděleny i na menší území. Před začátkem hry na hrací plán umístíme armády podle vyznačení na jednotlivých územích. Na provincie, které jsou pod nadvládou spřátelených frakcí, umístíme žetony vlaječek. Kolonie je ovládána ve chvíli, když jsou na jejím území jen jednotky spřátelených frakcí a nebo prázdná území. Jakmile alespoň jedno území kolonie ovládá nepřítel, nadvláda končí. Toto je klíčový aspekt, neboť právě ovládat co největší počet kolonií je cílem hry. Hra se hraje na 3 a více kol. Konec hry je podmíněn zahráním obou karet příměří spřátelených frakcí. Před začátkem hry si každý hráč dobere 3 karty ze svého balíčku. V herním kole odehraje každá z frakcí svůj tah, avšak pořadí je náhodné. Je určeno losováním, jednoduše barva kostičky, která je tažena, určí iniciativu. Hráč, který je na tahu, umístí nejprve na hrací plán svoje posily, to je 4 kostičky jednotek svojí frakce, plus všechny armády, které v minulých kolech dezertovaly. Může je umístit na území kolonie, kterou ovládá a na které je zároveň i město. Svoji armádu může i rozdělit. Pro hráče je velmi důležité držet si strategické provincie, aby se nestalo, že bude smět svoje posily umístěvat jen na nějakém vzdáleném konci hracího plánu. Poté hráč musí zahrát jednu pohybovou kartu a libovolný počet karet událostí. Se svými jednotkami vykoná pohyb. Pokud svou armádou vstoupí na území okupované protihráčem, jeho pohyb se zastaví a vzniká konflikt. Poté přichází na řadu bojová fáze, kde hráči pomocí kostek střetnutí vyřeší. Útočit začíná napadený hráč. Hodí tolika kostkami, kolik jednotek příslušné barvy má ve své armádě. Za každý symbol terče, který padl, odstraní majitel útočné armády jednu jednotku. Jaký typ jednotky odstraní, je pouze jeho volba. Pokud hráči na kostičce padne symbol běžícího panáčka, musí odstranit jednotku odpovídající barvy ze své armády a umístit ji do prostoru pro uprchlé jednotky na hracím plánu. Odstraní tolik jednotek, kolik symbolů padlo. Pokud hráči na kostce padne prázdné pole, má možnost se svou armádou ustoupit na sousední pole, kde má své jednotky. Hráči se ve svých hodech střídají. Střed vítězí ten hráč, který eliminuje svého nepřítele z daného území. Počet kostek souboje je limitován hrou. Informace o tomto omezení naleznete v tabulce na referenční kartě, kde jsou zároveň i statistiky jednotlivých frakcí týkajících se pravděpodobnosti úspěchu a nebo dezerce.
Po vyřešení všech soubojů v daném kole si hráč dobere karty do počtu 3 a jeho kolo končí. Losem se určí iniciativa dalšího hráče. Poté, co odehrály všechny frakce, končí kolo a ukazatel se posune o políčko dál. Hráči v průběhu hry kontrolují hrací plán a pokud dojde ke změně situace v otázce ovládání kolonie, ať už v důsledku souboje nebo pouhým napochodováním nepřátelské armády na cizí území, okamžitě odstraní nebo otočí symbol vlajky, aby bylo jasné, kdo jakou provincii ovládá. Hráči mohou ve hře využívat i indiány. Jednotka nebo armáda těchto původních obyvatel hráči patří ve chvíli, když je v jedné armádě s jakoukoliv jednotkou spřátelené frakce. Hru vyhrává ten hráč, který na konci hry ovládá větší počet kolonií. Už se nevytáhní jedno, už to dobře. Ne, ty má něco udělat. Vyrání červená, musím hrát. Červená. Já nevím, co, já nevím, co mám dělat. Někdy máte náladu dát si něco strategicky výživného, co máte pevně pod rukama, a jindy máte náladu spíš prostě mrskat si tou kostkou. No a jestli jste v té druhé polovině, tak určitě zkuste si zahrát 1775, protože to je hra, která opravdu přináší velkou porci náhody, ale samozřejmě i celé řady rozhodnutí. Je to hra, kterou jsem otevíral s takovým velkým očekáváním a moc jsem se na ní těšil, protože je to hra, která má velmi dobré recenze v zahraničí, obecně ji hráči přijímají velmi kladně. A já jsem byl úplně natěšený na to, až si to budu moct vyzkoušet sám. Ta hra ve skutečnosti pro mě potom byla taková houpavá. V jednu chvíli samozřejmě máte euforii, protože se vám to daří a jdete tam, kam potřebujete. A jindy vás ta hra dokáže strašně frustrovat, protože se vám nedaří dělat to, anebo ani nemůžete nějakým způsobem reagovat. Ty soupeři vás přejíždějí, ničejí, demolujou, odstraňují vás z herního plánu. Vy úplně vidíte, jak vám mizej možnosti nějak reagovat, něco dělat. Neuděláte s tím nic, protože prostě nemáte na rukou správné karty, nepadají vám správné kostky a to je věc, která vás dokáže velmi silně semlít. Takže pokud potkám nějakého hráče, který mi řekne 1775, ne, já ho pochopím, protože i já jsem měl občas tyhle ty pocity a občas se to ve mně tímhle tím způsobem vařilo. Navíc ta hra na to, jak je veliká, na to, jaké má základní komponenty, jak je velká ta mapa a jak se tváří, tak očekáváte, že teda budete moct něco zažít, že tam toho bude nějak víc. No a ono, když si to vemete, tak třeba v minutový říši, toho je víc, koupíte to za daleko menší peníze a odehráte to za 10 minut. Takže je diskutabilní, je 1775 dobrá hra, není to dobrá hra? No, poslechneme si radši ostatní. Co myslíš, pojemče? Souhlasím. Mně se to zdá taky jako výborná strategie. Jo, dobrá. Já bych neposlouchala. Hra 1775 si podle mého názoru tak trochu protiřečí. Na jednu stranu po vás chce velké strategické plánování a na druhou stranu vám ovlivňuje vaše štěstí, jak nejvíc to jde. Protože vám ovlivňuje to, kdy se dostanete na řadu, ovlivňuje vám, jaké si doberete karty a ovlivňuje vám to, kolik vlastně zasáhnete nepřátelských jednotek při vašem útoku. Velmi, velmi zajímavě se profiloval i můj názor, protože jsem ze hry měla zpočátku respekt, ale potom, co jsem si ji zahrála, tak jsem právě byla trošičku zmatená z toho, že moje strategie byla naprosto degradována tím, že mi vůbec nepadaly kostky. Ale potom jsem se na tohle to úplně povznesla a začala jsem hru brát tak jako víc na lehkou váhu a myslím si, že to je ten správný přístup, jak
si tuhle tu hru užít. Je potřeba říct, že hra je stejně dobrá, když ji hrajete ve dvou, ve třech i ve čtyřech a je to opravdu taková pohodová zábavička na sobotní večer. A je to špatná hra. Kaž, má to analýzy z paralýzy. Jo, ne. Cože, tady je modrá? Když jsem si šel zahrát hru 1775, obával jsem se, že mě to zklame stejně jako Freedom. Přeci jenom to je stejný vydavatelství a má to ten skoro stejný nádech. Ale když se to všechno rozložilo, když ty komponenty byly na místě, tak jsem se začal těšit a cítil jsem opravdu tu atmosféru té strategie. Musíte se umět rozhodnout, umět riskovat, protože přeci jenom tady je jeden element, který ty lidi bude rozdělovat. A to je náhoda. Protože ty kostičky vás opravdu umějí pořádně vypéct. Takže se nebojte riskovat, zkoušejte různé strategie a pokud vás bude opravdu doptat ta náhoda, tak tu hru hold budete muset asi prodat nebo ji budete muset nechat ve svém regále. Ale pokud se s tím umíte poprat, tak věřím, že tyhle ty události vás udělají opravdu šťastným, protože se toho budete bavit. Budete se tomu smát, že některá armáda utíká, jiná zůstává, že indiáni jsou možná statečnější než ty vaši hlavní jednotky a budete to užívat. Takže hrajte. Děkujeme za pozornost a za 14 dní se zase uvidíme. Ahoj. Máme tady další rozstřel. Tentokrát vám nabízíme hru Relic a nebo hru Relic. Dobře, je to trošku složitější. Dobře, z jedné strany přichází Relic Runners, což je rodinná, příjemná, pohodová záležitost o prozkoumávání džungle a hledání nějakých těch relikví. Na druhé straně stojí Relic Expedition, což je velmi silně škodící, zábavná záležitost o prohledávání džungle a hledání relikví. Takže která si len těch dvou her vás zajímá více? Dejte nám vědět na www.deskofobie.cz. Děkujeme. A je to za náma. Dalších 14 dní bude... Promiň. A už to začíná. Ne. Že prostě mapa Ameriky, kde jsou ty státy, prostě ty, které jsou od severu k jihu, jsou tady od západu k východu. Já jsem na to koukala a říkám si, proč to tak je? To přece záleží, jak si stoupneš, ne? No tak určitě, ale máš tu mapu zorientovanou tak, že stojíš proti ní. No zorientovaná o 90 stupňů jinak. No, fakt to bylo hrozně divný. To je, když okupuju Aljašku nebo něco takového. Příliš světla.